Zatracený světla. Nemohl by je někdo rozsvítit? Halo, je v té elektrice někdo? Hej, to bolí. To bolí moje oči. Co na mě tak šajníš tou baterkou? Jau. Červené, je to si ty. Nebo mohl by se mi prosím rozsvítit světla? Je tady hrozná tma. A co s tímhle máme sakra jako udělat? To jsou jenom páčky, blbý. Nejsou to jenom páčky, jsou to pojistky, které bychom měli dát všechny nahoru, aby to fungovalo. Tak, to bychom měli. Rozsvícený světla, teď můžeme jít. Tak čau. Konečně si budu moct v klidu udělat svoje tásky. Počkat, co to bylo za zvuk? Cože? Ještě před chvíli tady byl živej. Mrtvola! Takže. Musel se ventnout dovnitř, zabít ho a ventnout se pryč. Jinak by jsem ho viděl. A viděl jsi toho impostora? Ne, bohužel jsem ho neviděl. Takže budeme skipovat, jo? To je dobrý nápad, nemáme žádné důkazy, se kterými bychom mohli hlasovat. Píp, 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 píp. Cože? Alarm? Kdo to jenom tak mohl udělat? Rychle k reaktoru. To byl reaktor, teď si je tam naženu a někoho zabiju. Rychle, musíme k reaktoru, dělej, než se tady všichni udusíme. Jasně. Píp, píp. Píp, píp.